že pořád se řeší, kolik to vlastně váží, jak se asi ta motorka přitěžuje, tak to schválně zkusíme vážit. Takhle je to vlastně narvaný věcma, který doopravdy beru sebou z 90% na cestu. V tomhle tom kufru je nářadí, tadyhle je jídlo a všechny tyhle ty věci a tadyhle je stán, spacák, karimatka a tak. Tak začneme tímhle s tím. Teď jsem zrovna přijel z jedné jízdy, tak to aspoň vyzkoušíme. Takže stan, spacák, karimatka, 7,5 kg. 7,5 kg. Vlastně těžší kufr, ten má nářadí. Dvanáct a půl kila. Dvanáct a půl kila. Takže 7,5, 12,5. Někde na 20 kg. Tady konci. Druhý kufr. A ten má 11,1. Takže jsme někde na 30 kg. Když to zaokrouhlíme nahoru, řekněme 35 kg. A to si myslím na to, že to jsou kovový kufry, je v tom kompletně nářadí, jsou v tom montpáky, jsou v tom klíče. Dá se říct úplně všechno, tady je vařič, spousta jídla, stán, spacák, karimatka. Je to do 35 kg. Takže myslím si, že když je ta motorka stavěná na jízdu pro dva a nejste teda fakt silný, tak ta motorka nemůže být přetěžovaná 35 kg navíc. Nemůže. Jo?